Ve hře Šťastných 10 a nadstavbové Královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 26. 56. 19. 43. 15. 51. 57. 73. 31. 37. 24. 70. 39. 60. 69. 74. 67. 62. 61. A číslo 30. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 4, 2, 6, 9, 7 a 1. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.